začátku třetího finálového utkání finále série playoff extraligy Hanza Nerad na Sevesi 2000 mezi SKP Friedrich Místek a HCD Karviná. Stav po prvním utkání je 2-0. Všichni ve Fritku věří, že toto utkání nebude poslední. Utkání ve Fritku je hlavní zájem. Očekává se přijet asi 1000 fanoušků z Karviné. To jsou závěry ještě před otevřením hlavního kolu. Kde už otevřeně čekají první diváci. Na naší tribuně už bubeníci usedají ke svým nástrojům.
Uděláme si malou zkoušku.
Přejeme vám dobré odpoledne z Frýdku Místku, místní nádherná hala. Čeká na to, zda dnes už budeme znát nového mistra republiky v házené. Domácí diváci, kteří se tady sešlo snad 5 000, si samozřejmě přejí, aby to tak nebylo. Karviná, která je dnes soupeřem místního celku, vede 2-0 na zápasy. A tak pokud dnes vyhraje po třetí, bude mistrem. Pojďme se podívat na sestavy obou celků, které se sešly týden potom, co se hrály 2 zápasy v Karviné. Oba vítězné pro dnešní hosty, tedy Karvinou. Tak tedy HC Baník Karviná v brance s číslem 16 Martin Galia, s jedničkou Martin Struhala. Hráči v poli 3 Michal Brůna, 4 Roman Konečný, 5 Kamil Heinz, 7 Dmitrij Gavriško, 10 Roman Farář, 11 Luděk Drobek, 13 René Vašek, 14 Tomáš Heinz, 15 Aleksandr Radčenko a 17 David Juříček. To vše má pod sebou muž, na kterého se díváte, Ivan Hargaš. A teď k domácím, sportovní klub policie Frýdek Místek, ten bude hrát v této sestavě. V brance bude s jedničkou Rostislav Baďura, připraven se 16 Milan Adamčík, dále 3 Tomáš Adamčík, 4 Tomáš Drabík, 7 Rudolf Segedy, 10 Martin Kotolář, 11 David Kalous a tak dále, ale už se hraje a tak se budeme věnovat hře. Se mnou na komentátorském stanovišti sedí Vladimír Haber, trenér naší reprezentace, který bude svými odbornými postřehy pomáhat dnešnímu komentáři. A hned je to první žlutá karta. Dostávají Andrej Titkov, tedy domácí pivotman. Domácí v červeném začínají tedy bránící celek. Tady s číslem 15 vidíte Sašu Radčenka, posledního rozehrávače Karviné. Hráče, který přišel z Ruska před touto sezónou a stal se jednou z ústředních postav karvinského týmu. Hráč s vynikající přihrávkou, překvapivou střelou, ale především tvůrce hry. Vedle něho a už to skočil a dává první gól, tak tedy Radčenko otvírá skóre dnešního zápasu, to vše ještě v první minutě. Ano. Tak tedy domácí, ti mají na střední spojce Martina Kováře, jednoho z adeptů reprezentace na tomto postu. Po jeho pravici Tomáš Drabík, zatím historicky nejlepší střelec v Frýdku Místku během posledních sezon. Ale znovu hosté, David Juříček s číslem 17, to je pivotman karvinského celku. V těch dvou předchozích finálových zápasech výborný. Ale mezi tím druhý gól, který dává z pravého křídla René Vašek, tak tedy mohutný nástup hostů během minuty a 3/4 vedou hosté ve Frýdku Místku 2-0. Tady si představujeme rozhodčího Jiřího Konečného, jeho kolegou je také Jiří a také inženýr Ondráš. Tak 2-0 během necelých 2 minut. Domácí se budou muset v tomto velmi bouřlivém a proházenou velmi šťastném prostředí zkoncentrovat. Kovář. Ale Krahulík se neprosadil v prostoru levé spojky. Znovu Kovář a znovu naráží do připravené obrany. Tady je Tomáš Drabík, o kterém byla řeč, číslem 4. Ale další technická chyba domácí.
Tady Roman Konečný z Karviné nedokázal využít, byla to těžká přihrávka do trháku. Znovu drabí. A tam to bylo s faulem. No. Domácí, jak je vidět, tak jsou příliš nervózní v tom začátku. Udělali 3 technické chyby, dostali zbyteční góly. Obě dvě obrany hrajou velice, velice agresivně, z čehož se teda prezentují i řada faulů, která je vázený někdy až nezvyklá nebo nezvyklý velký počet na začátku utkání. Registrujeme další žlutou kartu. Dostávají Luděk Drobek, mohutná spojka u Karviné, 2metrový pilíř obrany, ale i útoku týmu hostů. A Drabík to zkoušel, bude z toho roh. Tady je s 11 David Kalous, pravé křídlo domácího týmu. No už polovině 4. minuty a Frýdek Místek ještě nedal gól. Ani tenhle gól neplatí. A rozhodčí zastavují čas. Tady je Rastislav Trtík, ten muž zády otočený ke kameře. 39-letý kouč domácího celku, bývalý výtečný házenkář, který začínal v Košicích, pak byl v Ostravě. A ve 84. přišel do Karviné, kde odehrál spoustu dobrých sezon. Teď tedy trenér Frýdku Místku. Znovu domácí házenkáři v pokusu o dobití karvinské branky. Jen 4 minut se to ještě nepodařilo v karvinské brance od začátku. Martin Gália, který byl velkou oporou týmu i v tom prvním zápase, v tom druhém zápase minulou neděli. Znovu Gália úspěšný, ale ta střela šla do středu branky. Karvinští házenkáři mají možnost zvýšit svůj náskok. Střídají, odešel Roman Farář, přišel Kamil Heinz s číslem 5. Už který v těch prvních dvou finálových zápasech dvakrát zatížil konto soupeře 7 brankami a tam zůstává ležet jeden z karvinských hráčů. Frýdecko-Místecká střídačka dostává žlutou kartu, ale myslím, že je to... Tady je ještě jednou ta situace. Ne, nepříjemné. Radčenko už se zvedá. Samozřejmě přijít o tohoto tvořivého hráče by bylo pro Karvinou velmi, velmi nepříjemné. Zdá se, že Radčenko je v pořádku. Tady Michal Brůna s desítkou Roman Farář a především Ivan Hargaš, 52-letý trenér Karviné, úvodem z Trnavy. A další skvělá akce, kterou ovšem Juříček nedokázal proti výtečnému Baďorovi zakončit gólem. Stále 2-0. Vítku by měl pomoci tenhle zákrok zkušeného brankáře. Zatím, jak se zdá, tak Karviná se vypořádala s tou vysunutou obranou Frýdku Místku lépe, i když neproměnili i tentokrát vyloženou šanci, ale zdá se, že ten zápas se hraje příliš, příliš tvrdě, je tam příliš nečistých zákroků. Luděk Drobek znovu velmi důrazně proti Krahulíkovi. Hra je často přerušovaná, často rozdrobená do soubojů. No ale ve finále jde o mnoho, nedá se nic dělat. Kovář. A znovu Gália proti Davidu Kalousovi. Juříček. A dohrál tuhle akci. Hosté vedou 3-0. Navíc
Krahulík dostává žlutou kartu. Podívejte se, jak David Juříček bojoval až do úplného konce a vyplatilo se mu to. Ale už je sníženo. Prvním střelcem domácího týmu je Martin Kovář. Podívejte se na jeho individuální akci, kterou se prosadil do brankoviště. Po 6 minutách a 20 vteřinách teprve poprvé skóruje domácí celek. A je tu další možnost. Galia skvěle. Domácí uklidňují své řady, budou střídat pravděpodobně hráče do útočné fáze, ale znovu technická chyba a znovu Juříček v trháku. 4-1, tak ta nervozita domácích je až příliš patrná. A ztracené míče na brankovišti soupeře Karviná trestá smrtícími blejky. Karviná v každém případě má výhodu toho, že vede 2-0, přece jenom je na tom psychicky lépe a i v tom začátku utkání je vidět, že hraje klidněji. Navíc domácí neproměnili několik vyložených šancí a dali příležitost vlastně karvinským rychlým útokům a skórovat z těch nejjednodušších šancí. Rychlý protiútok, to je vlastně taková dvojnásobná zbraň, nejenže mužstvo nedá gól, ale ještě bleskově inkasuje. Znovu jakýsi náznak nepřesnosti. Martin Kovář ve 22 letech. Jaký příslip další házené. Hráč výtečnou rozehrávkou schopný i vystřelit, což teď dokazuje znovu. Dává svůj druhý gól v zápase a zatím drží mužstvo Britku místku nad vodou. Znovu zcela po uvolnění z místa. V 9. minutě tedy 2-4. Díváme-li se na to skóre očima domácích. Mužstva Britku místku. Kamil Heinz zatím se neprosadil. Tohle přeškolené křídlo na spojku, které v poslední době dává spoustu gólů a dokáže se uvolnit. Teď je Kamil Heinz, vysunul Vaška a ten si šel pro faul. Máme tu první vyloučení. Petr Kejval dostává 2 minuty. A navíc mají hosté možnost házet 7-metrový hod. Tam jsme viděli tu situaci znovu. Už je tu David Juříček, velmi jistý exekutor těchto záležitostí a hosté vedou 5-2. Domácí zatím nejsou schopni pokrýt v obraně Radčenka na rozehrávce a vlastně po jeho akcích padají góly nebo se dostávají karvinští do šancí. Ano, Radčenko je skutečně karvinský poklad. Ten dává týmu z Karviné myšlenku. Má ohromný přehled a vynikající přihrávku. Navíc umí dobře vystřelit. Jak odpoví domácí. Útočný faul, kterého se dopustil Krahulík. A znovu perfektní rozehrání do pivota, jenomže Juříček nestačil zamířit přesně, mířil nahoru. Ale znovu se ukazuje, že ta nápaditá kombinační hra Karviné dělá Klídecko-Místecké obraně velké problémy. Po 10 minutách tedy Karviná vede ve Frýdku místku 5-2. Začala skutečně impozantně.
Teď se ovšem podařilo uvolnit pivotmana, jenže Gavriško neproměnil. Galia mu hezky snížil střelecký úhel. Znovu Vašek z pravého křídla a Baďura tyhle záležitosti zblízka umí, co na druhé straně Gavriško snižuje. 3-5. Pardon, Segeni. Segeni to je, který nemohl hrát minulou neděli. Slovenský reprezentant, který měl problémy s kotníkem a během toho volného týdne se dal dohromady. Další 7-metrový hod. Znova to bylo po akci Radčenka, který skutečně má velice dobrou formu a několikrát už ukázal, že je ústřední postavou v dnešním utkání. A tentokrát je Baďura úspěšný, jenže proti druhé střele už ne. Takže Juříček přece jen proměnil svou šanci a svým čtvrtým gólem zvyšuje na 6-3 pro Karvinou. Hosté budou hrát oslabení. Na střídačku odchází Juříček a zápětí Segeni snižuje na 4-6. Domácí se inspirovali tou pestřejší hrou s přihrávkami na pivota. Kovář, jenže překvapivá přihrávka nevyšla. Karviná jde do trochu rozhozené obrany. Kamil Heinz možná teď trochu uspěchal tu střelu, ale nakonec to bylo s faulem, takže Karviná zůstane u míče. A tady je znovu Aleksandr Radčenko. Už jsme ho viděli jednou, jak bolestivou grimasou byl. A teď to nevypadá dobře, teď to vypadá na zraněný kotník. Skutečně ztráta tohoto rozehrávače by pro Karvinou znamenala velké oslabení. Hosté tedy vedou v konci 13. minuty rozdílem dvou branek 6-4 a Radčenko kulhá na střídačku, zatím neschopný pokračovat. Uvidíme, co s tím hosté udělají. Na hřišti se objevuje s číslem 10 Roman Farář, který se teď ujme rozehrávky. A vidíte, jak Frýdek Místek vysunuje hodně obranu dopředu. Farář to zkusil, je to s faulem, bude se rozehrávat. Stále oslabená o vyloučeného hráče. Nikam nespěchá s tou rozehrávkou. Vašek. A trochu laciný gól, který teď pouští za svá záda Rostislav Baďura. Je na trošku druhý. Hosté, ač oslabení, utekli znovu na rozdíl tří branek. Segeni. A ten hraje ve velké formě. Jeho třetí gól za sebou znamená znovu snížení na rozdíl dvou branek.
Už bylo řečeno, že Rudolf Segeny chyběl před týdnem pro natažený vaz kotníku. Tento slovenský hráč se ale během týdne dal dohromady a Rastislav Trtík, trenér Frýdku, to samozřejmě přijal s velkým uspokojením. Bohužel pro domácí nemůže hrát Daniel Valo, vynikající spojka střelec, který dokáže rozhodovat zápasy. Na vysunutou obranu Frýdku těžko se budou prosazovat střelci ze spojek karvinští, takže zdá se, že odchod Radčenka by mohl být i klíčovým momentem, protože to byl hráč, který byl schopný uvolnit hráče na postu pivota a křídla. No, díváme se na lavičku, vypadá to, že Radčenko je znovu připraven přijít do hry. Že mu ten podpůrný tým na karvinské střídačce dokázal kotníka sečit. Teď znovu pouze nevole, protože rozhodčí vracejí míč hostům. A už je tu střídání, vrací se Aleksandr Radčenko. Není úplně v pořádku, to je vidět, ale karvinští se bez něho těžko obejdou. Věří, že dnes vyhrají a pak bude mít Saša dost času na to, aby doléčil zranění. Radčenko Heinz. A znovu pevná frýdecko-místecká obrana. Je tam Andrej Titkov. Jenže Karviná zvyšuje na 8-5. Aleksandr Radčenko tedy hned po svém zranění dokázal skórovat. Hosté si stále udržují dvoucíbrankový náskok a to je pro domácí velmi obtížná situace dotahovat. Drabík se zatím neprosadil. I to je jedna z věcí, která tíží házenkáře Frýdku Místku, že jejich nejlepší střelec zatím nemá tu správnou mušku a teď break. Tomáš Heinzl nezvládl, ale byl faulován. Znamená to, že hosté budou střílet sedmičku a navíc přicházejí o Kováře na dvě minuty. Ne, tak nakonec. Tady je Jiří Ondráš. David Juříček, ano, sedmička. 9-5. Juříčku v pátý gól, z toho druhý ze sedmimetrového hodu. A Karviná vede rozdílem 4 branek, to vše chvilku za polovinou prvního poločasu. Zdá se, že domácí se snaží prosadit se příliš individuálně a proti dobré obraně Karviní nemají dneska příliš velkou šanci. Naopak karvinští hrajou kombinačně lépe a je vidět, že přehrávají i v postupném útoku teda tu vysunutou obranu Frýdeckou. Martin Kovář. A znovu nepřesnost pro rozehrávce domácího týmu. Teď Titkov zastavil nebezpečnou přihrávku. Drobek to zkusil, ale rozhodčí vracejí míč karvinským. Radčenko, Tomáš Heinz z levého křídla 10-5. Během dvou minut
utekli. Hosté na rozdíl 5 gólů tou sérií tří branek po sobě. Tomáš Hainz svým prvním gólem zvýšil na 10-5. Domácím se nedaří pokryt Radčenka, který už po několikáté teda připravil šanci svým spoluhráčům a stálo by asi za zvážení nasadit osobní obranu na tohoto hráče. Domácí tým je v plném počtu. Znamená to, že může znovu v plné síle útočit proti velmi dobře koncentrované obraně Karviné. Karviná nastoupila velmi sebevědomě a zatím ten její výkon je skutečně mistrovský. Na druhé straně Rastislav Trtík měl v přípravě na finálovou sérii velké problémy se zdravím svých hráčů. Ta chřipková epidemie úplně rozhodila většinu jeho opor. Takže dát tým dohromady nebylo jednoduché. Stále marný boj. Pevnou karvinskou obranou Kovář. A znovu stejný obrázek. Domácí se snaží individuálně prosadit proti soupeři, který během 19 minut inkasoval pouze 5krát. Drabík. Tak. Až ve 20. minutě se prosadil kanonýr domácího týmu. Touto technickou střelou snižuje na 6-10. Tomáš Drabík je z 548, teď už 49 góly. Nejlepším střelcem posledních sezón týmu Frýdku Místku přišel před 3,5 sezónami z Ivančic. Vašek, Tomáš Hainz. A tohle bylo na Baďuru málo, trochu ukvapená rána. Šance pro domácí skorigovat stav. Kovář byl faulován. Ale hosté znovu dosáhli svého, přerušili ten protiútok. Teď už se budou bránit konsolidovanou obranou. Po 20 minutách prvního poločasu vede Karviná ve Frýdku 10-6. Hezká akce, na jejímž konci je Petr Žižka. Na chvilinku se objevil úplně sám na brankovišti. Jak je vidět, tak pokud domácí se pokusí o kombinační hru, tak jako karvinští, tak mají šanci na úspěch a jsou schopní teda zakončit. A teď Radčenko a Segeni. 80. Tak se podívejme. Krátký výpadek koncentrace hostů a je tu cígolová šňůra Frýdku během jedné jediné minuty. Snížili z 50 na 80. Je to čtvrtý gól Rudolfa Segeniho. Jenže v zápětí faul na Davida Juříčka. Přichází trest. Dívejte se. Znovu Radčenko, který perfektně uvolňuje své spoluhráče.
sedmimetrový hod, na který se staví Luděk Drobek. Ne, nakonec přece jen Juříček, no proč by také chodil někdo jiný, když Juříček už dvě sedmičky dnes dal. Tu třetí sice ne, ale z opakovaného pokusu skóroval, takže má možnost dát teď svůj šestý gól. Proti němu Rostislav Vaďura. Ale Juříček úspěšný. Zvyšuje na 11-8 pro Karvinou. Juříčku šestý gól v tomto zápase. Tomáše Drabíka si hosté dávají veliký pozor. Kovář. No. Petr Kovář trochu se štěstím, ale přece snižuje na 9-11. Velmi ošklivě se tam podíval na Luďka Drobka, který ho ještě po střele dost nepříjemně atakoval, ale důležité pro domácí je, že se teď dostali znovu na kontakt dvou branek. Vašek a další sedmička. A dokonce dvě minuty pro Miloslava Krahulíka, který už měl jednu žlutou kartu. To znamená dvojnásobný trest pro Frýdek Místek. René Vašek je velmi nepříjemný pro soupeře svým výtečným pohybem, má rychlé nohy a občas se mu podaří utéct. Teď David Juříček proti Baďurovi, zatím je na tom daleko lépe a znovu dokázal vyzrát. Na Baďuru, který v tomto týdnu dobral antibiotika a teprve mohl začít plně trénovat. Sedmý gól Davida Juříčka, z toho čtvrtý ze sedmičky. A hosté znovu vedou rozdílem tří branek 12-9. Domácím citelně chybí na pravé spojce levák Valo. Je vidět, že kombinace jejich vázne přece jenom s pravákem na pravé spojce. Není to to, co asi jsou zvyklí hrát. Ano, Daniel Valo se svými dvěma metry a výtečnou střelbou skutečně chybí. A znovu domácí lavička na nohou, protože agilní Kovář se tam dostal do šance, byl faulován. Domácí by rádi viděli buď vyloučení nebo nějaký jiný trest než pouze volný hod. Znovu Kovář, který se skutečně snaží jak může. A tenhle gol samozřejmě neplatí, protože Kovář vystřelil už po hvizdu rozhodčí. A čas utíká, domácí stále dotahují. Drabík. 10-12, Tomáš Drabík. A jeho druhý gol. Karvinčí dobře zatáhli tu pravou stranu obrany, takže Drabík se tolik neprosazuje. Teď na druhé straně Kamil Heinz, který zatím nedal ani gól. A Kovář, výtečný Galia, ale také faul při střele. No, 5,5 minuty před koncem mají domácí možnost snížit na rozdíl jediného gólu. Tak uvidíme. Znovu se na hřišti objevuje Miroslav Krahulík, číslem 17, který skončil svůj trest. No a teď to bude na druhou stranu. Ne. Luděk Drobek tam velmi ostře atakoval Krahulíka. Zůstane konec do pořádku.
domácí by potřebovali do poločasu srovnat výsledek, aby do druhého poločasu šli s určitou psychickou výhodou. Jakmile se jim to nepovede, tak asi karvinští se budou snažit dotáhnout ten zápas do vítězného konce. Znovu Tomáš Drabík, pečlivě střežený. Karvina vedla 18. minutě 10-5, vypadalo to na velmi hladký průběh, ale pak se začali domácí prosazovat, měli šňůru 3 gólů během jedné jediné minuty. Drabík znovu a tentokrát kroky. Ale také Karvina teď chybuje. Radčenko nepřihrál přesně a je to už jenom o gól. Vidíte šťastného střelce Davida Kalouse, který z rychlého protiútoku snižuje na 11-12. Gabriel Heinz se střelecky trápí. Kovář, Drabík a je vyrovnáno, 12-12. Teď to Kovář dobře vymyslel a Drabík perfektně zakončil. Jeho třetí gol zápasu znamená, že 2 minuty před koncem prvního poločasu je stav nerozhodný, 12-12. V posledních několika minutách obě dvě družstva udělali příliš mnoho technických chyb, což by se v takovémhle utkání stávat nemělo. Vidíte, že počtu střel na branku je to velmi vyrovnané. Možná, že právě ty technické chyby budou nakonec rozhodovat. A další rychlý protiútok. Domácí dnes poprvé vedou. Žižka. Bylo to trochu kostrbaté, ale nakonec se Žižka objevil sám na brankovišti. A z rychlého protiútoku. Minutu a půl před koncem se domácí poprvé v tomto zápasu ujali vedení. Radčenko vedle. Si Karvina vlastními chybami vlastně prohospodařila ten pětibrankový náskok a teď dokonce Martin Galia drží svůj tým, aby nešel do šaten ještě s větší ztrátou. Teď bude velmi důležité, jak oba týmy dohrají závěr toho poločasu a vidíte, že se Karviné znovu nedaří. Frýdek má půl minuty na to, aby ještě ten náskok dokázal zvýšit. Kovář. Drabík. Možná trochu ukvapená střela, vzhledem k tomu, že do konce poločasu zbývalo zhruba 25 vteřin. Frýdek ani nepočkal na dostřídání hráčů a teď je tu šance karvinských alespoň vyrovnat. Jenomže Farář to taky uspěchal, ale asi který se vyvíjel velmi zajímavě. Ze začátku sebevědomá Karviná vedla dokonce opět gólu, ale v poločase vede Frýdek Místek 13-12. Podívejme se na některé statistiky. Tady to máme, střely na branku 22-20 pro Frýdek. 7-metrové hody střílela pouze Karvina, a to je zajímavé, je vidět, že využívá daleko víc prostoru kolem brankoviště. No a držení míče jsou o něco aktivnější domácí. Vidíme, že na fauli je velmi aktivní Karvina, zahájila velmi tvrdě toto utkání. No, bude to ještě v tom druhém poločase velmi zajímavé. Na konci 21. minuty druhého poločasu vede Frýdek Místek nad Karvinou 20-17 a teď už 21-17, protože se prosadil Tomáš Drabík.
V té druhé půli je to hodně o nervozitě Karviné, o ztrátě sebedůvěry, o výtečném výkonu brankáře Baďury. Domácí házenkáři jakoby procitli a zdá se, že se blíží velmi důležitému vítězství, které by prodloužilo tuto finálovou sérii, ale ještě se má hrát 8,5 minuty. V normálním hracím čase třetího finálového utkání. Karvinští uspěchali teď několik postupných útoků, zbytečně přišli o míč a to pomohlo dostat se Frýdku k vedení o 4 góly vlastně. No, Frýdek Místek využil té psychické výhody. Výtečný Gália, ale ještě se nedaří hostům. A tohle je Milan Krahulík, Miloslav Krahulík, který zvyšuje na 22-17. Jeho první gól v zápase, ale gól, který znamená 5-brankové vedení. Tak to už je pro Karvinou velmi složitá situace. Bylo s faulem, takže jste budou pokračovat v útočné akci. Radčenko a prostřel Baďuru. Směřuje na 18-22. Teď už nezbývá Karvinským, než trochu riskovat. Tohle byl třetí Radčenkův gól v zápase. Baďura, který chytá ve druhém poločase skutečně znamenitě. Teď dostal ty nepopulární jesličky, ale stále domácí vedou rozdílem 4 branek. To 7 minut před koncem zápasu znamená určitou jistotu. Kovář. Krahulík. Segeny neprostřelil. Výtečně postaveného Galiu. No. Karviná je hodně nervózní, hodně nervózní. Tohle bylo znovu zbytečné ztracení míče. A Galia skvělým výkonem drží Karvinou nad vodou. Co teď udělá Kamil Heinz? Útočný faul. Chyby na obou stranách. Zůstává Martin Kovář, který jako správný vojevůdce dnes svůj tým vytáhl na začátku z velké krize a pak 6 góly výrazně přispěl k tomu dosavadnímu vedení domácí. Ivan Hargaš všechno bere s úsměvem, s nadhledem. U něho hráč soupeře Petr Žižka. Hargaš už toho má hodně za sebou, ať už při nejrůznějších angažmá na Slovensku či u nás, anebo v reprezentaci. Znovu snaží Krahulík velmi důrazně prosadit z pravé spojky. Karvinští vytáhli teď dva hráče hodně dopředu na obranný systém 2-4. Snaží se získat míče, což se jim teda několikrát povedlo, ale strašně rychle zase technickou chybou o míč přišli. A teď se Segeny dostal znovu Galia velmi dobře. Ale tentokrát už to bylo s faulem. A budeme svědky 7-metrového hodu, který může už rozhodovat. Petr Žižka a zvyšuje na 23-18. Petr Žižka dává svůj 4. gól. Letos play-off už jich dal 45. Zápětí ovšem na druhé straně
Už číslem 3 Michal Bruna. Je na 19-23. Druhý Brunův gól v tomhle zápase. Tak. Vlastně mají něco přes 5 minut na to, aby ještě něco udělali s tím zápasem. Vědí dobře, že pokud dnes neuspějí, bude to znamenat snížení stavu série na 1-2 a zítra se bude pokračovat tady ve Frýdku místě. Segen je sám na brankovišti, nádherná akce. 24-19. To sedmý gól tohoto Slováka, který tak chyběl před týdnem Frýdku Karviné. Karvinští už musí riskovat v obraně, nezbývá jim příliš času a to samozřejmě dává šanci naopak zase domácím k tomu, aby skórovali. David Jiříček ještě držel míč pro hosty. Radčenko. A Jiříček sice dal go, ale ten neplatí. A bude z toho další sedmička, už osmá v tomto zápase. V poslední době se přestalo dařit karvinským střelcům. Domácí několikrát poslali do branky místo Rostislava Baďury Milana Adamčíka a ten vychytal už dva karvinské střelce. Teď je tu znova a proti němu znovu neuspěl Kamil Heinz. Už po druhé v tomto zápase nedokázal dát sedmičku. To jsou výtečné tahy s Milanem Adamčíkem. Frýdek stále drží pětibrankové vedení a to je necelé 4 minuty před koncem velmi nadějné. Tady je Rostislav Baďura, který tleská svému kolegovi. Navíc je tu teď Drabík na brankovišti a ten zvyšuje na 25-19. Tomáš Drabík dává svůj pátý gól. Vypadá, že ta série, finálová série mezi Frýdkem Místkem a Karvinou bude pokračovat. Teď to byl takový ruský souboj mezi Tutkovem a Radčenkem. Tutkov má ovšem o zhruba 20 kg víc. Nebo o 15. Tady je Martin Galia, který odchytal výtečný zápas, ale přece teď v závěru dostal několik gólů. Na závěr zápasu ho v brance Karviné vystřídal Martin Struhala. Tohle byl krásný pokus z dálky. Roman Farář snižuje na 20-25. Překvapil Baďuru, který ovšem neviděl dobře. 2,5 minuty před koncem vedou domácí o 5 gólů. Za normálních okolností by ten náskok neměli ztratit. Ale v házené je možné ledacos. Kovář, Drabík. Struhala se prezentoval výtečným zákrokem. A tady je Tomáš Heinz, který si vykoledoval 7-metrový hod. Ano, bránící hráč přešlápl čáru brankoviště. Tomáš Heinz šel neohroženě do toho souboje. A teď se zvědav, kdo půjde na tu sedmičku, protože Karvinským se v téhle záležitosti hrubě nedařilo. Tak nakonec je to Dmitrij Gavryško a proti němu samozřejmě Milan Adamčík. Ruská akvizice tedy zkouší štěstí ze sedmičky. A dává, snižuje na 21-25. Gavryško a jeho první gól v zápase.
Dvě minuty před koncem vedou domácí o 4 góly. Teď samozřejmě nikam nebudou spěchat, nebudou chtít udělat chybu. A už je to tady. Teď musí Karviná rychle dopředu. Ještě to zkusit, ale bude to velmi těžké. Tomáš Haň se prosadil z pravého křídla a snižuje na 22-25. Šňůra 3 gólů během 2 minut znamená ještě možná jistou komplikaci. I když Karvinci už mají strašně málo času, to už je nepravděpodobné, že by ty 3 góly dali. Teď Kovář dotyče a tady je Juříček a už je to jenom o 2 góly. Juříčkův 8. gól, ale první ve druhém poločase. Juříček se tak trochu vytratil v té druhé třicíce a i to je jistý důvod toho, že Karviná se v té druhé půli přestala prosazovat. Obě spojky a konec konců Juříček, ale také Radčenko, který už nedokázal tak s přehledem rozehrávat jako v prvních 20 minutách prvního poločasu. Krátka všechny ty úderné síly Karviné jakoby po prvních 20 minutách ztratili glanc. Tak, bez jedné vteřiny, minuta do konce zápasu, Frýdek ztratil ten pětibrankový náskok, už je to jenom o 2 góly. A Karviná se ještě pokusí o malý házenkářský zázrak, ale už je asi pozdě. Rozhodčí berou Segenimu míč. Karviná to ještě zkouší Tomáš Heinz. A co teď? To bude 7-metrový hod. Rozhodčí zastavují čas po faulu na Romana Fráře. Je tu samozřejmě vyloučení. To byla krásná přihrávka na úplně volného hráče na brankoviště. Tam přišel tenhle faul Davida Kalouse. Tak. To byl nádherný házenkářský moment. Kalous zablokoval ruku. Střílejícímu karvinskému hráči. No a 26 vteřin před koncem má Karviná možnost snížit na rozdíl jediného gólu. Znovu je tu Dmitrij Gavriško. A snižuje skutečně na 24-25. Teď je domácích hráčů 5 na hřišti, to znamená ne. Tak nakonec tomu vyloučení nedošlo. Takže co udělá Kovář a spol? Půjde si pro faul, samozřejmě. A je to hotové. Karviná už to nestihla. Frýdek Místek vítězí v dramatickém utkání nad Karvinou 25-24. Ještě budeme svědky volného hodu, ale tím už Petr Žižka asi nějaké velké čáry dělat nebude. Důležitá je skutečnost, že Frýdek po velmi dramatickém utkání ve finálové sérii poprvé vítězí a snižuje stav série na 1-2. Po dvou porážkách Karviné se doma prosadili, když to nebylo jednoduché. A my se podíváme na některé statistiky. Budou velmi zajímavé. Tak tady na branky 25-24. Střely na branku poměrně vyrovené, 48-45. Pouze jednu jedinou sedmičku střídal Frýdek, zatímco Karviná měla daleko víc možností na druhé půli, už se jí zdaleka tolik nedařilo. Držení míče byly pilnější domácí. Ve faulech naopak Karviná, která má téměř dvojnásobný počet vyloučených, ovšem víc domácí celek. Na žluté karty je to celkem vyrovnané. Je tu veliká radost domácího celku, který se zítra podvečer pokusí
vyrovnat stát série a vynutit si pátý zápas Karviné. Vladimíre, bylo to zajímavé, i když pro oko diváka asi ne tolik lahodné, jak jsme možná čekali. Samozřejmě tyhle ty zápasy, kde jde o hodně, se nehrají na krásu, ale hrají se na výsledek, na vítězství. Myslím si, že Karviná byla lepší v tom, v těch prvních 20 minutách výrazně lepší, pak prohospodařili ten náskok a scházela jim střelba ze spojek, respektive góly ze spojek, který měli teda lepší o trochu domácí, jinak výkon brankářů na obou stranách byl asi ozdobou tohoto utkání a myslím si, že i příliš mnoho technických chyb, které by neměly být na takovéto úrovni, ale jinak diváky rozhodně uspokojil ten zápas tím, že byl napínavý, ale myslím si, že úrovní svojí to nebylo to, co bychom očekávali. Děkuji Vladimíru Habrovi, trenérovi reprezentace, který se mnou spolukomentoval toto utkání. Loučíme se z fantastického prostředí v hale Frýdku Místku, kde téměř 7000 diváků aplauduje svým hráčům za statečný výkon a za prodloužení finálové série. Ještě jednou Frýdek Místek porazil ve třetím finálovém utkání Karvinou 25-24, snížil stav série na 1-2 a zítra se bude pokračovat. Frýdku Místku, naslyšenou. V 35. minutě utkání Ostravy s Bohemians nastřelil domácí Jankulovský břevno a taky díky tomu velká nervozita Baníku pokračovala. V osobních soubojích důraznější Klokané měli do pauzy dvě tutovky, konkrétně Kulvajt. Nad Frýdkem Místkem po prvních dvou zápasech 2-0 a mohla se tak již dnes radovat z titulu. Karviná začala ve Frýdku před téměř 7000 diváky sebevědomně a v 19. minutě vedla 10-5, ale pak začala neuvěřitelně chybovat. Týmu domácích se probudili rozehrávač Kovář a také brankář Baďura. Ještě do přestávky Frýdek otočil stav utkání na 13-12. Ve druhé půli už vedl opět branek, ale v nervózním závěru málem o vedení přišel. Nakonec vydřel konečné vítězství 25-24. Znamená to, že stav finálové série je 2-1 pro Karvinu a zítra je ve Frýdku Místku na programu čtvrtý zápas. Pozvá vás!
každém případě je to dnes poslední extraligové utkání v tomto soutěžním ročníku zde v této hale. Ať už dopadne jakkoliv, na extralize ročníku 99-2000 už se zde nesejdeme. Já bych v tuto chvíli chtěl poděkovat samozřejmě pár divákům, těm, kteří chodí do haly na učiliště, a hlavně vám, kteří se tak v hojném počtu scházíte při závěrečných bojích zde. Publikum karvinský, který patří parádní Thank you.
Frýdku Místku letošní titul mistra České republiky. Jakoby symbolicky dával poslední branku letošní finálové série Michal Brůna, synovec vynikajícího československého házenkáře a superstřelce Františka Brůny. Také jeho zásluhou totiž získala Karviná v letech 1968 a 72 tituly mistra republiky. Po 28 letech se tedy Baníkovci včera radovali po třetí. Kde jsme dosáhli vynikající výsledek, ale myslím si, že šlahačku jsme dali až dneska, keď jsme dosáhli dlouho očekávaný titul, a želám ho všetkým hráčům, funkcionárům a hlavně divákům. V Karviné se slavilo celou noc a pokud se hráči s fanoušky ještě nerozešli, oslavy pokračují i